Tak dobrý večer, můžem začít. Všechny vás vítám. Pierre říkal, že by byl rád, abych měl nějaký úvodní slovo, že prej už se trošku blížím popularitou Milanovi. Už dávno si ho předstihnul. Vážně? No, co se mě týče, tak určitě. Doufám, že to slyší Milan. Já vanu nemám. Teda. Tudíž zkoušel jsem číst tvý knížky ve sprše, ale nějak to... Nešlo to? No, zjistil jsem, že vznikla základní nerozlišenost. Takže podstata byla hned zjevena. Jo, jak už minulé Pierre naznačil, vždy přichází s kvalitním tématem. Tentokrát mi napsal nějaký něco latinskýho a já myslel, že nějaký puer, jakože nějaký čaj, že to bude o čaji. Nakonec teda znamená to chlapec, puer, latinsky. Ano. Eterna je věčný. Ano. A puela je dívka, takže to bude o obojí. No hlavně, hlavně o tom chlapci tam, to je jako... Nebojte se, jo. Bude to genderově vyvážené. Doufám, že se mě to nebude úplně týkat, i když Pierre je takový rafinovaný, protože já jsem ho kdysi poprosil o nějakou terapii a on říkal, no, zůstaneme radši přátelé. Což jsem ale netušil, že to vezme obloukem a takhle veřejně mi bude dělat terapie tady, že jo. Takže jsem zvědavý, s čím přijdeš, jestli to je jenom špatně být jako věčný chlapec. Nebo dívka. Tak... A dneska to zjistíme, no. No, tak jsem, snad. Jsem zvědavý. Dobře. Tak vítám a děkuju. Tak já už jsem pochopil, proč Honza, když jsem mu navrhnul téma Puer Eternus, okamžitě napsal, tak to bude o mně. Že ty jsi myslel to o tom čaji. Že to bude takový promo na ten čaj. No, já se přiznám, že vlastně to téma Puer Eternus není téma, který by mě kdo ví, jak jako vzrušovalo. I když je to téma, který v rámci třeba archetypové psychologie se poměrně často objevuje a je často diskutovaný a i ten Jung o něm docela psal. Ale ku podivu, jak ta synchronicita tak pracuje, tak se u mě v té ordinaci teď objevilo několik lidí. Jeden si tam přímo sednul a řekl, já jsem prostě puer eternus, jako jsem posedlej tímhle archetypem. A já bych byl rád, kdybyste to nějak zpracoval, protože já vůbec nevím, co si o tom, jako, co s tím mám jako dělat. Pak znám několik lidí, kteří to takhle otevřeně neřeknou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pojďte dál. Takže pojďme, jo, počkáme. Kdo se chce stát předmětem komentářů, sedne si do tohohle křesla. Budete v záběru celou dobu a všichni, kteří mají potřebu komentovat třeba vaše výrazy v obličeji, se k tomu budou vyjadřovat. To se stalo minule, dokonce Věra musela ty komentáře potom vymazat, protože nebyly lichotivé. A teda, kdyby se týkali jenom mě, tak to chápu, jo. Poněč já bych to taky klidně takhle komentoval. Ale tam se to jevilo jako trošičko nevhodný, no. Možná, že by stálo za to jenom připomenout, že každý jsme fakt jiný. A možná někdo si vždycky myslí, že to, že on třeba vypadá takzvaně normálně, je jako jeho přednost, jo. Ale vím, že jsou třeba takový případy a fakt jako jich přibývá, že třeba dají do třídy střední školy
takzvaného jako postiženého, který má třeba Downův syndrom, takže inteligenčně opravdu na ně jako nemá, že propadá. Ale když se na konci toho roku ptají těch ostatních, jestli chtějí, aby ten člověk s nima dál chodil do třídy, protože ve sborovně se mluví o tom, že on nestačí, tak ty lidi z té třídy řeknou, my bychom byli velmi rádi, kdyby s náma mohl chodit dál. A když se jich zeptají, proč, tak řeknou, no, když se nám smutno, tak jdeme za ním. On má furt dobrou náladu. Protože právě jako, jak mu chybí ta inteligence, tak on neví, že svět je špatný. Jo. A je vlastně jako veselější než ostatní. No. Si myslím, že to je trochu i můj případ. No a vraťme se teda zpátky k tomu tématu. Jo. Když mluvíme o archetypu puer eternus, tak vlastně mluvíme o určitém typu člověka. U ženy se tomu říká puela, který připomíná věčné dítě, věčného chlapce, věčného studenta, jo? Jako někoho, kdo vlastně stále je jako kdyby na začátku, což trochu nekoresponduje s tím. A tak vy chcete být. No, co jste si, už si koledujete teď. A myslím si, že ostří komentátoři už prostě brousejí své tušky. Nebo zuby. Jo. Tak, teď jste jim dala jenom nepatrnou záminku, teď řeknou, no, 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 tam, na tom byla tak špatně, že... Se tady prostřídal na tom křesle. To by bylo dobrý, že by komentátoři potom se jim zavařili ty tušky. To je vlastně to, to mě připomíná to, co říkal ten Kurt Vonnegut, jo. On říkal, já si občas představuju, jak ty mimozemšťani mají všechno vypozorované na té planetě. Jo. Oni vědí jako jaro, léto, podzim, zima, kdy jako dáváme to dřevo, jo. Kdy chodíme sázet ty brambory, pak jak sklízíme ty brambory. Oni to všechno vidějí, sice toho moc neslyšejí, jo, na tu dálku, ale mají to skvěle vypozorované. A kdybychom chtěli zmást mimozemšťany, tak začněme všichni synchronizovaně zavážet svoje sklepy kamením. Jo, to je něco, co ještě nevědí, jako ještě to neviděli, přesně nebudou vědět, jako s čím to souvisí a proč to děláme a zcela jistě nenajdou ten důvod, proč. Jo? Takže takhle bychom zmátli ty komentátory, že by se tady střídali ty lidi v tom křesle. Pojďte, sedněte si tady nejdřív do křesla na chvíli. Jenom na chvíli. Já vám pak vysvětlím, proč jsme se smáli. Protože vždycky, když se někdo sedne do tohohle křesla, tak jako vyprovokuje komentátory, protože lidi jsou taky komentátoři, nevím, jestli jste to zaregistrovali. Nejsme jenom uživatelé, nejsme jenom jako v té přítomnosti, ale velmi rádi komentujeme a nejraději komentujeme něco, o čem si myslíme, že jako je to horší, než jsme my. Což je vlastně skoro všechno. Z pohledu komentátora samozřejmě. Takže právě, kdybychom začali všichni najednou zavážet ty sklepy tím kamením, tak by třeba mimozemšťani konečně přiletěli se zeptat. Hele, až dosud jako jsme celkem všechno chápali, ale tohle, sorry. To trochu připomíná ten vtip, ale já si bohužel nemůžu vzpomenout teďka, jak je přesně ta pointa, takže ho určitě strašně zkazím, ale jak právě řeší ty bílí, že má být nějaká ta zima, ne? Ostrá. Teď ty indiáni se to nějak doslechnou a začnou si připravovat jako dřevo, že aby ho měli hodně na tu zimu a pak nějak nastane jako akademická debata o tom, jestli teda bude ta zima ostrá nebo ne. A ty bílí říkají, no, my nevíme, jaká ta zima bude, ale zřejmě bude velmi ostrá, protože indiáni mají třikrát tolik dřeva, než je jejich zvykem. Jo? Že takhle je to asi nějak provázaný. Teď je otázka, jo? Jestli vůbec má smysl, ale jo, pojďme se tím puer eternus, puela. On si člověk vždycky myslí právě, že se ho to netýká.
že například, když starý mistr řekne, já se cítím být stále na počátku, stále se cítím být začátečníkem, což si dobře pamatuju, že mi říkal pan Eduard Tomáš v době, kdy mu srdce jelo už asi na 20% a opravdu toho života už mnoho před sebou neměl a stejně říkal, víte, já jsem nejradši z toho pocitu, že pořád si připadám, jako že jsem na začátku té cesty. Všecko se to dozvídám, jako kdyby znovu. Ale myslím si, že to není ten případ, jo, toho puer eternus. To je případ starého mistra, který jaksi, který mu nezevšednil ten život, jo, který pořád se umí radovat z těch věcí, který právě komentátoři už dávno znají, jo, už jste slyšeli několikrát, to už jste říkal. Ať řekne něco novýho. Něco, co jsme ještě neslyšeli. Já mám právě v jedné knize, jak ten jeden vychovatel něco furt říká tomu mladému, tomu pueru eternus. A on, když je mu asi prostě, pak už ten život ho taky skřípne, tak mluví s tím vychovatelem a říká mu to jako objev. Jo, ten vychovatel mu říká, ale já jsem ti to říkal. On mu předtím řekne, proč jsi mi to nikdy neřekl? On říká, ale já jsem ti to říkal. Pořád jsem ti to říkal. A on, jo, to bylo to, jak jsi mi to pořád opakoval. No, to bylo ono. Proč jsi mi to vlastně furt tak opakoval? No, protože jsi to neslyšel. Proto. Takže puer eternus je spíše, řekli bychom, člověk. A myslím si, že speciálně budeme nejdřív mluvit o tom muži. Jo? Můžete si to představovat analogicky samozřejmě směrem na tu ženu, protože když jsem se ptal vlastně těch zkušených praktiků, co dneska ta puela vlastně jako dělá, poněvadž jako dřív to bylo jednoduchý, jo? Šla do kláštera. No, to je rozumný člověk. Jedná okamžitě. Já jsem si pak právě uvědomil, jo, že ano, v jistým slova smyslu jsou ty instituce, které umožňují se tomu životu vlastně vyhnout. Jo, řeklo by se, že třeba klášter je zrovna jeden z nich. Aha, tak počkejte. Pardon. My jsme mysleli, že... Tudy. No. Taky. Jak chcete. Tak jdeme. Jako pravda je, že dveře jako... Ještě nejsou jedny tamhle. Jsou takový vynález v podstatě kvůli tomu vytvořený. Ne, v pohodě je to. My počkáme. My jsme vlastně stejně ještě ani nezačali. Ještě ne, už se o to vrzla podlaha. Už jsem si říkal, co. A to bude totiž dobrý, že potom začnou ty lidi zase odcházet. Takže nejdřív takhle jako přicházejí. Když se ukáže, že už jich je moc, tak začnou zase odcházet. My jsme jednou na konci představení právě to bylo na lávce. Lidi se jako zvedli a vypadalo to, že budou tleskat ve stoje. Jo. A Jarda říkal, to nemusíte nám, to my nejsme na tyhle ty ovace úplně jako zařízený. My říkali, my už jdeme domů. A já bych chtěl teda jenom možná, že to, co můžu já říct ze své zkušenosti, aby ženy věděly, že teda dostali přednost, že dřív byly ty kláštery, ale oni možná, že dřív tam nebyly jenom ty puerové nebo ty pueli, jo? Že tam skutečně chodili i lidi, kteří tam už, jak by se řeklo, že ten klášter vlastně je pro lidi, kteří už mají ten život za sebou, jo? A už je fakt nezajímá. Určitě je tam mnoho lidí, kteří se tam schovávají před tím životem. Dokonce bych řekl, že možná v té současnosti takových lidí bude víc, jo? Kteří před tím životem se tam skryjou. Myslím, že i ten Henri Monfort, jestli to víte, že jo? Ten, co nejí to jídlo. Tak ten taky šel původně do kláštera, ale ten představený s ním komunikoval a řekl mu, ale klášter není pro lidi, kteří se jako utíkají před životem. Ty máš život před sebou, ty ještě nevíš ani, co je život. Vrať se a žij život. Jo, klášter je pro lidi,
který už mají svět za sebou, už je nezajímá, jo, už to v nich nevyvolává žádný druh jako potřeby se toho účastnit. Jo. Pro ty lidi ten klášter vlastně je určený. Ale pamatuju si, že když jsem učil ještě ve škole, tak tam právě, a já jsem zpočátku byl takovej, nevěděl jsem, co to znamená, ale seděla tam prostě mezi těma ostatníma studentama, paní v tom takovým tom převleku, takhle to je černý a takhle bílý a takhle kouká z toho jenom ten obličej. Mě to chvilku trvalo, že jsem to identifikoval, pak mi došlo, to je jeptiška. Normálně na hodiny psychopatologie chodila jeptiška prostě, jo. Jsem si říkal, no tak asi se potřebuje vyrovnávat s klášterní patologií. Ani nevím, jestli tu historku vůbec mám říct, to se netýká ty jeptišky, jo. To se týká chlapíka, který právě to taky řešil tím, že se přiklonil k těm, taky chodí po těch ulicích, takhle zvoně těma zvonečkama, zpívají háre, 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 jsou šťastný na první pohled. A právě my máme to štěstí, že vždycky vidíme jenom těch 20 minut, jo, když než nám prodají tu bahadvagitu. My nevíme, co dělají potom, jo. A já jsem právě slyšel takovou historku o tom, což vyprávěl ten chlapík, který už od nich pak odešel. Já nevím, jestli to, to se asi nedá zveřejňovat. Tak začal jsem tu psychopatologii. Berme to jako jakou hodinu psychopatologie prostě. Stejně mluvíme o patologii a to je to štěstí, že nikoho z nás se to netýká. Takže můžeme svobodně o tom hovořit. No tak on tam, a teď oni mají, že jo, taky mají nějaký ty ubikace a tak pracujou, aby jako, že jo, ta obec, teda jejich, taky měla z čeho žít. Že jenom z prodeje bhagavadgity to nejde. Musí i pracovat. No a pak jako unavený, že jo, jako spí, no a tenhle ten jeden, jak říkám, vyprávěl to v době, kdy už mezi něma nebyl, jo, tak se vždycky probouzel. Stane se to člověku, ale málo kdy se mu to stane, když je totálně vyčerpaný, jo. S takovým jako pocitem určitého jako vzrušení vlastně pohlavního. A bylo mu to divný. A jednou se probudil zřejmě trochu dřív a zjistil, že ten chlapík, co tam leží vedle něj, tak nějak jako... prostě ho trochu jako dráždí. A teď on se jako probudil, zjistil tady to, že jo? A jak byl v tom stavu toho šoku, tak se uchylil na toaletu, jo, kde se zavřel. Tam byl zavřený, zpamatovával se. Páš, on si do té doby myslel, že tam jde o toho Krišnu. No. A tenhle ten jako šel za ním a takhle jako ťukal na ty dveře a říkal mu, Stando, Stando, seš tam? A on mu říkal, hele, ty mě nějak jako honíš? A on mu řekl, to se vysvětlí. No. Tak já se vrátím k té jeptišce, tam jsem byl. Tak ona tam vždycky tak sedávala, naslouchala těm přednáškám o té psychopatologii. Já jsem si říkal, ona je asi vyslanec toho kláštera a pravděpodobně jim to tam potom tlumočí, aby taky věděli, že i v normálním světě prostě máme psychopatologii, v klášteře samozřejmě ne. A jednou takhle se stalo, že jsem jel, já jsem jezdil metrem vždycky, protože to bylo, pro mě bylo hlavní cvičení, proto jsem já do té školy začal chodit. Za prvý, že to byla konečně práce, kterou jsem věděl, že mi nikdo nezávidí. Jsem do té doby vysílal v rozhlase. Za druhý jsem konečně viděl ty, že v rozhlase nevidíte ty posluchače. Je trochu blbý, že jo, páč. Ani nevíte, jak reagují. No, takže mně to přišlo jako dobrý cvičení a taky hlavně se mi líbilo, že jsem vždycky na Jiřáku jsem vlez do metra a jel jsem na ten kulaťák prostě, jo. V těch 8 hodin ráno, v pondělí. A to pro mě byla ta karma yoga, jo. Protože já jsem do té doby jako jsem nevěděl, že to je až tak špatný. A v pondělí v 8 ráno v metru
ještě když jsem začínal, tak byly ty ruský vagóny, takový ty, protože vagóny v metru, ty, co dělali Rusové, jo, ty jsou dělaný právě pro Rusy. Že Rusové, když jedou vlakem, dva Rusové, tak sedějí v jednom vagónu a povídají si a pijou vodku. Když ve vlaku pojedou dva Češi, tak jeden sedí vepředu v tom vlaku a druhý vzadu v tom vlaku. A čtou si. Že ty ruský vagóny byly nastavený tak, že tam sedíte a koukáte na ty, co sedí naproti vám, abyste mohli pít tu vodku a povídat si. Takže to byla taky krásný a jsem si vždycky to strašně užíval, jak ty lidi tam, jak je to pro ně úplně jako nepřirozená vlastně situace. Jo? Oni chtějí být zavřený, každý v sobě sluchátka, něco. A koukat na toho druhý, jak on kouká na tebe a snaží se tě nevidět a teď jako no. Prostě se mi to vlastně většinou jsem si říkal, dokud mě tohleto vadí, tak já budu jezdit tím metrem. Pak když jsem to začal mít rád, tak jsem přestal v té škole učit. A jednou tam takhle jsem potkal tu jeptišku. A ona říkala, já se za vás hodně modlím. A já jsem jí říkal, to jste hodná. A proč se za mě modlíte? A ona říkala, máte to těžký. A já jsem říkal, jak to víte? No a takhle jsme jako rozprávěli. Mě napadlo, že bych se za ní měl taky třeba modlit, ale jak jsem si říkal, když je v tom klášteře, tak proč by se za ní člověk modlil, že jo? No. A tak jako, protože jsem byl ten profesor, tak mě napadlo, když ta je ta šance s ní jako mluvit, tak jsem jí říkal, a tu knihu, co jsem vám doporučil, tu už jste četla? A ona řekla, ještě ne. A já jsem říkal, to je jediná povinná. Já jsem jim vždycky říkal, jedinou povinnou knihu jsem jim řekl jako na začátku prvního ročníku. Na konci třetího ročníku jsem se ptal, jestli ji někdo čet a za celou tu dobu ji čtyři lidi přečetli. Jo. Tak tahle jeptiška to taky nebyla. A já jsem říkal, a vidíte zrovna, jako pro vás by ta kniha mohla být zajímavá. Jo. A ona říkala, ale už jsem se zeptala své představené, jestli mi dá peníze na to, abych si koupila tu knihu. A já jsem jí říkal, počkejte, vy nemáte peníze na to, abyste si koupila tu knihu. Ne, my odevzdáváme všechno, když jdeme do řádu, tak všechno, veškerý majetek, to jsem taky nevěděl. Všechno odevzdáváme tomu řádu. My už jsme bez majetku. Aha. A potom jako musíte se ptát, jako jestli vám dají peníze, abyste si mohla koupit tu knihu. No, já jsem říkal, tak já vám ty peníze dám, abyste si ji mohla koupit. A ona řekla, moje představená musí posoudit, jestli tu knihu mohu číst. Já jsem říkal, jako, můžete mi to nějak líp vysvětlit? Já to nechápu, jako já mám život těžký, jsem rád, že se za mě modlíte. Ale můžu číst celkem knihy, jako, jaký chci. No, moje představená musí posoudit, jestli jsem dostatečně zralá na to, abych už mohla číst tady tu knihu, která není v souladu s teologickým učením naší církve. No. A to je ta puela. A vyvrcholilo to tím, to potom bylo na jedné debatě, když jsme mluvili o tom animovi a o tom, jak ta žena má vlastně tu mužskou část v sobě. A že často právě se to reprezentuje v tom partnerovi, ten animus. A tato, ona normálně se neúčastnila debaty, jo? Ale tenkrát se jí účastnila a řekla, no, já s váma hluboce soucítím, že musíte jako mít takhle těžký typ to s těma partnerama, protože já mám muže nejlepšího vůbec. Mě spadla brada, říkám, vy máte muže v klášteře, to jako můžete? A ona říkala, no Ježíš Kristus, to je můj manžel, my jsme nevěsty Ježíše Krista. Jo, tak jsem si říkal, aha, to je dobrý. A to je ta puela. A to je ta psychologie toho člověka, kdo je v té čistotě, v té nedotčenosti tím životem, v té nedotčenosti tou realitou. Vůbec bych to nechtěl hodnotit, jestli to je špatně nebo dobře. Ať si každý žije, jak potřebuje. Ale v jistém smyslu mluvíme o tomhle archetypu právě proto, že ten člověk si uchovává jakousi zvláštní nevinnost, nedotčenost, čistotu, navzdory tomu, čemu by se řeklo realita. Protože realita nutně musí přinášet
zranění, bolest, utrpení, mimo jiné, neříkám, že jenom, ale každý, kdo se chce nějak účastnit reality, tak mu nezbývá, než se nechat zasáhnout tou realitou. Jo? A ta bolest potom člověku někdy pomůže, že je třeba zralejší. Jo? Že potom k tomu přistupuje trochu jinak, k těm dalším třeba situacím. Když se podíváme na to, kdo je teda, to znamená třeba ten puer eternus, svým způsobem by se řeklo jako věčný chlapec, je někdo, kdo se velmi zabývá a zajímá množstvím informací, to je další věc, jo, když o tom dneska člověk uvažuje. Teď někdo říkal, na té přednášce mi to říkali, vy už nějak nepředáváte ty informace. Moje žena už vás ani nesleduje. Vy jste dřív tak hezky předával ty informace. Já jsem říkal, no tak si přečtěte knihu. Ne. No, ale vy jste to říkal tak hezky, že se tomu dalo rozumět. No, já jsem říkal, víte, mě v poslední době víc zajímá to srdce. A zdá se mi, že jako tam jako je to, tudy jako běží vlastně ta realita. Jo. A jestli chcete informace, tak těch skutečně je mraky. Myslím si, že pokud něco je zajímavějšího, tak jsou to spíš ty souvislosti. Jo, aby člověk uviděl, jak věci spolu třeba souvisejí. Jako, no a moje žena už vás přestala sledovat. Říkám, víte, jo, v pohodě. To je, a dobře dělá. Takže ten puer eternus, já jsem přemýšlel o tom, kde dneska se mu daří nejlíp. A napadlo mě jako jeden z příkladů, abychom si to trochu víc přiblížili, třeba ta akademická půda. Jo, akademik, v jistým slova smyslu, může žít úžasný život, jakoby naplněný. Řekněme, že tam má i tu hru na to, na tu důležitost, jo? Poněvadž někdo je třeba jenom doktor, někdo je jenom posraný magistr, že jo? Ale jsou i docenti, jsou i profesoři, jo? Jako. Takže je tam jako hierarchie, jo? Zároveň je tam dostatečná ochrana před realitou. Jo? Na akademickou půdu nám, prosím vás, neobtěžujte nás s realitou. Jo? My tady máme svůj svět. Jo? Ten nám úplně stačí. Můžeme ho zkoumat, jo, můžeme si o něm besedovat, rozprávět. A z určitýho pohledu je to strašně zajímavé, když pak můžete vidět, jako třeba jejich, já se pamatuju, že jsem jednou měl možnost, když jsem studoval tu školu, tak byla revoluce zrovna tenkrát. Jo. Teda já nevím, jak tomu, říkají tomu revoluce, tak prostě tomu, klidně tomu říkáme revoluce. A oni, jak se to měnilo, jak se ty pohyby tam probíhaly, tak nám bylo umožněno, že jsme se účastnili schůzek, pracovních schůzek těch profesorů. A já, protože jsem byl nejstarší, protože jsem na tu školu šel později, tak jsem byl vybraný, jo, taky, že tam jako mám jít jako zástupce těch studentů. Tak jsem tam šel. Teď jsem poslouchal, jak se baví ty profesoři. A oni pak říkali na závěr, máte k tomu něco jako studenti? Já jsem říkal, já bych něco měl. No, tak výborně, tak co k tomu máte? A já jsem říkal, víte, já jsem vás tady poslouchal poměrně pozorně. A mám jednu otázku. Mohli byste mi říct, jaký rozdíl je mezi vystudovanými akademiky a hokynáři na trhu? Já ten rozdíl jsem nenašel. Vidím tady, jak na sebe pokřikujete, vidím, jak jeden druhýho nemáte rádi, jak spolu jste v takovém zvláštním sporu, který zřejmě nemá žádný řešení. A chci se vás jenom zeptat, jestli jak jsme navrhovali, jak ten profesor, jak je to ten estébák a celou dobu byl vlastně jako angažovaný. A navíc patří do té skupiny, jak jistě víte, obecnou psychologii učí géniové anebo tupci. Tak on je ta druhá skupina. On čte na přednáškách svoje vlastní skripta, takže my mu nerozumíme. Jsou to skripta, který on napsal a on nám je čte. Na těch přednáškách. A my jsme žádali, jestli by nemohl odejít. A jestli místo jiné něj by nepřišel někdo, kdo nám vysvětlí, co obecná psychologie. No, tak to jsem se zeptal a tím to skončilo. Ale bylo to výborný, protože skutečně nikdo neodpověděl. A pak ten, co vedl tu, to jednání, řekl, ano, tak děkujeme. Ještě někdo něco? Takhle prostě, jo. Takže vlastně, myslím si, že když bychom se bavili o tom, kdo je ten puer eternus, teda nezasažený, někdo, kdo je nezasažený tou realitou, a kdo se bude bránit. Ježíš Maria.
Kdo se bude samozřejmě bránit tomu kontaktu s tou realitou, tak by nás pochopitelně taky zajímalo, jestli z toho vede nějaká cesta. Jo? Protože takhle jsme to snad si to dovedeme představit, jo? Jaká to je asi, jaká je zatím psychologie. A samozřejmě, že já jsem přemýšlel o tom, když jako by se tohle mělo amplifikovat, tak někdy se to objevuje jako třeba příběh, jo? Jako nějaký třeba film. Myslím si, že je podle mě hodně hezký film, který nabízí, řekl bych, pohled do celé té symptomatiky, do té fenomenologie. Možná ho budete znát, jmenuje se Nebe nad Berlínem. Kdysi to byl takový nádherný film od Wima Wenderse, jo, takový, podle mě už je to možná 30 let starý film. Bude to takhle nějak, ne? Zná ho někdo tady? Nebe nad Berlínem? Já to... No, tak výborně. Já to zkusím potom jenom jako zhruba přiblížit, protože na tom si to můžeme ukázat, že nejde jenom o to, jak ten člověk žije, ale i o to, jaká vede cesta, která ho do té reality přivádí vlastně. A pak je taky zajímavý film, to jsem ani netušil, že se vlastně, a upozornil mě na to jeden můj kolega, nedávno ho zrovna dávali taky v televizi znovu, jmenuje se Vojtěch Řečený Sirotek. Nevím, jestli ho znáte, je to jeden z velmi zajímavých, ne úplně běžných filmů, je takovej spíš jako okrajovej, a taky bude už tak 30 let starý, točili ho zhruba za doby převratu, jo? To znamená těch 89-90. Hraje tam mladý Forman, tenkrát ještě, jeden z těch dvojčat, a je to takový příběh mládence, který se s partou svých kamarádů se účastní nějaký takový výtržnosti, která ale bohužel skončí smrtí jednoho z nich. A on to vezme, všichni ostatní utečou a on tam zůstane, vezme to jako kdyby na sebe a potom jde do vězení. Z toho vězení se potom vrátí a nevidí žádnou jinou cestu, než jít tam za těma kámošima, jo, který ho nechali v tom štychu. A oni mají špatný svědomí, tak se mu snaží pomoct. A najdou pro něj potom takovou práci a je ten spor, který tam je právě ohromně zajímavý. Je to teda černobílej film. Ten spor, který tam je zajímavý v tom, že on má hlídat rybníky, ale ta vesnice žije tím, mimo jiný, že na těch rybníkách pytlačí. Jo? Tam je někdo, kdo jako má střežit ten rybník, ale ty pytláci tam chodí a vybírají si ty ryby. A tenhle ten chlap, ačkoliv tam žije s nima na té vesnici, tak má hlídat ty rybníky, aby oni tam nepytlačili. To je, myslím, přesný, velmi zajímavý spor. Jo? Je to vlastně něco, co se nedá řešit. Jste tam s nima, bavíte se s nima v té hospodě a říkáte jim, hele, nechoďte tam pytlačit. Jako, jo. Ho, to víš, jo. Vlastně, že tam nepůjdeme. No. A on potom se snaží dělat takové restrikce, kterýma se pokouší jim zabránit v tom, aby oni mohli teda pytlačit. Takže je to takový zvláštní druh boje, který nakonec skončí tím, že oni ho utopí. Jo, protože on je nesmířitelný, dialog tam není možný, vývoj z žádného ohledu jako taky tam vlastně neběží a oni chtějí pytlačit dál a on už je opravdu otravuje, jo, protože on drží ten princip. Jo, já vždycky říkám, když se lidi dohadujou, jde o něco vážného nebo o princip. Páč, z hlediska principu jsou lidi schopní dělat šílené věci. To je principiální věc. Vám řekne puer eternus. Tady jde o princip, jo? Jasně, to je skvělý, o princip. Ale aby se lidi dohodli, jako v tom jim principy moc nepomůžou. V tom jim pomůže ta ochota se dohodnout a nějak se domluvit. Asi každý musí udělat nějaký krok a pak to může fungovat, jo? Takže jde o princip. Takže puer eternus v tomhle případě zajišťuje a chrání za každou cenu ten princip, tu principiálnost, a oni reprezentují něco, co bychom označili jako stín. Jo, stínovou energii. V tomto případě ten boj je předem rozhodnutý, tak jak to vlastně ukazuje i ten film. Oni ho prostě utopí, to znamená, že ten... A já, když jsem se o tom bavil s tím svým kolegou, který mě na ten film upozornil, tak jsem říkal, to je vlastně hrozně zajímavý, že jo? Protože tady ta cesta nevede dopředu, ale naopak dozadu. V tom vývoji, tam není vývoj, tam je regres. Jo, ty energie stínový, řekněme chtonický, od kterých on by se měl jako osvobodit a vlastně pokračovat dál v tom životě, ho
uchopí a pohltí. To znamená, že místo toho, aby power eternu směřoval k nějakému životu, tak směřuje k pohlcení, k regresu, k zániku. Jo? Jung by asi řekl k té neživota schopnosti. Jo? Vlastně ten život nemůže pokračovat. Je tam samozřejmě taky zajímavý, že se tam objeví tři ženy, každá reprezentuje jinou úroveň toho ženství. A v momentě, kdy on... A každá ta žena je v jiném kontaktu s realitou a ta poslední, se kterou on vlastně cítí, že už konečně došlo k navázání toho kontaktu, ona ta je vyloženě už éterická. Jo? Ona je nemocná, vypadá, že brzo umře, ale pohybuje se někde v nebi vlastně. Jo? Ona je nebeskou postavou. A s tou konečně on cítí, jak došlo k tomu naplnění, což je ten den předtím, než ho utopějí. Což já myslím, že pro Puer Eternus je velmi typický, že v tom momentě, kdy má dojem, že už konečně zvítězil, tak vlastně se propadá. Jo? Protože to, co ho pohltí, je ta realita. To znamená, že když bychom si z toho měli vyvodit nějaké ponaučení, tak bychom asi museli říct, že čím principiálnější, čím kategoričtější je ten postoj, tím míň je udržitelný v té realitě a tím spíše vede teda k zániku. Dobrý den. Jdete k nám? Já se strašně omlouvám, já už jsem tady byla. Ale pan doktor na chirurgii mi Ježiš. Trošku jako tam zdržel. Já se strašně omlouvám, promiňte. To vůbec nevadí. Děkuji. Hlavně, že jste tady. Když se k tomu teda ještě vrátíme, čistě jenom pro takový shrnutí, tak bychom v podstatě mohli říct, že čím kategoričtěji ten, který člověk trvá na tom nekontaktu s tou realitou, protože žije uvnitř těch principů, samozřejmě najde útočiště, určitě, jo. Nemyslím si, že lidi, kteří unesejí realitu, je zase až tak moc, jo. Myslím si, že každý z nás nakonec si najde nějaký útočiště, jo, ve kterém vlastně jako kdyby před tou realitou se schová. Ale ty instituce, které pro toho puera nebo a pro tu puelu jako jsou připravené, já si myslím, že jich je docela dost. Skoro se mi zdá, že jedna z nejrozšířenějších institucí je ten davový konzum. Jo, v současné době. Nedávno mi říkal jeden můj klient, úplně mě tím nadchnul, říkal, víte, já jsem pořád hledal nějaké funkční náboženství. Páč ty náboženství, které pozoruju, jako nejsou funkční, jo? Aspoň mě se nejeví jako funkční, říkal ten chlapík. A furt jsem si říkal, no ale někde musí být přece náboženství, který funguje, ne? Opravdu jako funguje. A víte, já jsem na to nakonec přišel. Je to mainstream. Funkční náboženství v současné době je mainstream. A já jsem říkal, to je tak skvělý, jak že to říkáte. Já jsem si doteďka myslel, že jsem jediný, kdo si to myslí. To už jsme dva. A pak jsem říkal, a víte, jaká je církev mainstreamu? Davovej konzum. Davovej konzum je taky způsob, kterým ten puer a ta puela se mohou udržet mimo tu realitu. Jo? Ve skvělým pocitu. Já si konečně můžu dobře vyčistit zuby. To je pravda. Moji rodiče nikdy neměli dobře vyčištěný zuby. Teprve teď máme řešení tohoto problému. Prádlo je vyřešený, konečně vypraný. Nejsme jako ty špendírové prostě, který chodili v nevypraných hadrech. Jako. Auta konečně jsou bezpečný. A jezdějí opravdu. Matky prostě, babičky, neměly vůbec žádný hygienický tohle ty brikety tam někde nosily mezi nohama, že jo, když měly ty dny. Ani chodit nemohli pořádně. Je pravda, že sice ty vložky teďka, co jsou na bíce, jako nejsou pro běžné ženy. Jsou to pro šlechtičny, že jo, co mají tu krev modrou. Ale jako taky to není špatný, jo, že zjistíme, že šlechtici taky jsou jenom lidi. Jako. Dokonce i šlechtična má své dny. A to,
A to všechno je ten způsob, kterým je možný uniknout před tou realitou. Jo? Když se na to podíváte ještě jako ad absurdum, tak zjistíte, že ten power eternus je vlastně ten spirit, který sterilizuje ten svět. Jo, nevím, jestli jste zachytili, že ve Švédsku mají ty umělý dělohy, už to normálně rozjeli. Jo? Prostě mají miliardy dolarů do toho prostě šoupou. A fakt tam mají prostě jako už firmu, která vyrábí umělý dělohy, aby různí lidé mohli také mít děti. A aby obyčejná žena se nemusela zatěžovat těhotenstvím. Jo? Já si vždycky říkám, to je, jak výborně připravují tu robotizaci toho lidstva. Že jo? Prostě. Fakt jako velmi, velmi dobře to, co nám se jevilo před 10 lety, jako úplný sci-fi. Jo, jo za 100, za 200 let. Jo, hubelec. Si odevřete Skype a tam prostě na vás vyskočí hello, ahoj, já jsem Bing. Jsem tvůj kamarád. Můžeš se mě zeptat, na co chceš? Třeba ti udělám jako plán cesty do Francie. Já mu říkám, to je hezký, Bingu. Taky se jmenuju Bing. Mohl by si mi říct, jak se jmenuju? A on říká, já se jmenuju Bing. A jak se jmenuješ ty? A říkám, ti to říkám, jmenuju se Bing. Líbí se ti to jméno? Máš krásné jméno. Mimochodem, víš, co znamená Bing? To je jako zvuk zvonu. A znamená to pronikavost a kreativitu a tvořivost. A jenom nezlob se, že ti to tak ošklivě říkám, ale nezdá se ti, že tvoje jméno Bing, které je velmi krásné, by si možná mohl někdo splést třeba se jménem Bing? Nechceš se jmenovat třeba Bing Bing? Jo, je to způsob, jak se ochránit před tou realitou, jo? Je to taky způsob, jo? Jako vím, že to tak třeba nevypadá, jo? Ale davový konzum a mainstream je přesně ten model, ve kterým je možnost zcela se ukrýt před jakýmkoliv kontaktem s realitou, jo? Můžeme konzumovat 24 hodin denně. Jediný, co se... No, 24, jenom o víkendu, jo? Jinak jsme konzumovaní. Jo, těma firmama. Ale to je v pořádku, jako firmy jsou taky konzumenti, musí se konzumovat a aby jsme mohli konzumovat, musíme občas být konzumovaný. To k tomu patří. Jo. Takže já bych chtěl spíš ukázat ten druhý film, který se mi jeví jako ohromně zajímavý, to Nebe nad Berlínem, protože se mi zdá, že ten Wim Wenders v tomhletom filmu jako kdyby nabízí spíše tu cestu. Jo, tady to, o čem jsme dosud mluvili, je velmi nepříjemný v tom, že to ukazuje, kudy ta cesta právě nevede. Jo? To znamená to, co vede k tomu regresu, co vede k zániku. To, co se neukáže jako životaschopný, bude zlikvidováno. Jo? Ten akademik sice může si připadat jako ohromně jako významný člověk. Teda jenom než dokud neumře. Pak prostě se pravděpodobně ukáže, že ten význam zdaleka nebyl. Až takový, jak on si to představoval. Jo? Až teda bude schozená ta maska, že jo? Jo? Až bude schozený to, čím se to může zakrývat. Takže ten Wim Wenders natočil film, který se jmenuje Nebe nad Berlínem a mně se zdal vlastně moc krásný v tom, já přiblížím jenom ty hlavní body, moc krásný v té věci, jako kdyby ukazuje, že ten anděl, jo? Protože tyhle ty, snad to je i srozumitelný, tyhle ty bytosti si udržují andělskou nedotčenost a nevinnost. Jo, určitý druh čistoty rovná se sterility. Jo, to k tomu vlastně patří. A tam vlastně jsou akcentovaný zajímavý, že dokud je ten příběh jako zaměřený na ty anděle, protože jsou to anděle, jo, kteří jsou nad tím Berlínem, ten film je do té doby černobílej. Ten svět těch andělů je prostě černobílej. A dva anděle se tam občas potkávají, sedí na střeše, pozorují ten svět pod nima. A zpočátku vlastně úplně jste ohromený, jo? Protože si říkáte, tak tohle je to, co ty anděle zajímá. Oni vytáhnou takový zápisníčky a ten jeden říká, za hustého deště jedna žena zahodila deštník a nechala se skrápět deštěm. A ten druhý řekne, jeden muž v dopravní zácpě odešel od svého auta a dál už pokračoval jenom pěšky. To znamená, že ty andělé velmi zajímá něco, co vybočí. Jo? Oni vidějí věci mechanické, jak jako běžej,
Ale najednou vidějí i to, co vybočí, kde ten člověk jako opustí ty mechanické vyběhané cesty. Jo? Pak je tam moc hezký, jak oni třeba dělají to, že se pohybují mezi lidma a teď vidíte třeba vnitřní dialog. Jo? Je tam paní, sedí v metru a říká si, no je to hrozný. Peníze nemáme, dlužíme, kam se podíváme. Teď ta dcera ještě vypadá, že asi začala brát ty drogy. Není to moc hezké. A ten anděl sedí vedle ní a jenom si položí hlavu na rameno té ženy a ona najednou si říká, ale možná, že to vyřešíme. Možná, že bychom mohli ještě třeba najít jako zajímavější práci. A přestěhujeme se třeba do menšího bytu. A možná, že ta dcera ty drogy třeba ani nebere. Jo? A vlastně je vidět, jak ten kontakt s tím andělem jakoby proměňuje, jo? I to, i to, ten mentální vzorec. Jo? To, kde se vlastně ten člověk pohybuje. A do toho tam vždycky takhle sedí, kouká na ten svět. A pak je tam úžasný moment, kdy ten jeden z těch andělů se jde podívat, kde Peter Falk natáčí nějakýho Kolomba. A tam je ten catering, jo, Falk má zrovna volno, jde si prostě tam do Marignotky koupit kafe a pije kafe. A ten anděl tam sedí nebo stojí a kouká na něj. A líbí se mu to, jo, protože ten Falk je v pohodě. A Falk najednou se zadívá tím jeho směrem a řekne, já vím, že jsi tady, já tě cítím. A je to skvělý, jak ty žiješ, ale jednu věc nemůžeš. Třeba nemůžeš prokřehnout. Ty nevíš, co to je, když je ti zima. A když je ti zima a dáš si kafe, to je věc. A pak takhle jako uděláš, víš, a to ty nemůžeš. No, a oni tam pak zase sedí na té střeše a ten jeden říká, vzpomínáš, jak to bylo, když vznikal ten svět a pak přišel ten člověk. A konečně jsme se, nebo konečně přišel na svět smích. Ten tu do té doby nebyl. Svět neznal smích, ale s člověkem přišel smích. A ten jeden řekne, tenhle ten právě. Přemýšlím, že tam asi půjdu. A ten druhý se úplně vyděsí a říká, cože? Přemýšlím o tom. Připadá mi, že to může být docela zajímavý. A on, věčnost a nesmrtelnost vyměníš za to pachtění? No, já myslím, že to může mít něco do sebe. No teda, v žádném případě, říká tady ten jeden. A ten druhý říká, hele, já myslím, že tam asi půjdu a musím ještě říct, že v tom hraje velkou roli to, že on kromě toho Kolomba ještě se účastní takový nějaký, je tam koncert, mám dojem, že tam hraje Nick Cave, velmi dobrou hudbu tam hraje, a on se, ten anděl, účastní toho koncertu a tam je nějaká žena a ta ho zaujme. Myslím si, že co se týče toho Puera Eterna, tam vždycky musí hrát roli ta anima, jo, která je samozřejmě vyprojektovaná do toho prostoru. Myslím si, že jedna z krásných institucí byly ty trubadůři v tom středověku, jo, kdy šlo o to, aby ta anima byla co nejdál nedosažitelná a ten on tak jako jí tam pouští ty svoje sny a ona tak jako za tím závěsem se jí to líbí, že jo. Je podobný, jako když má toho manžela, toho Ježíše Krista, že jo. Je bezpečně nedosažitelný. Je to vždycky dobrý pro tu projekci, jo. Skvěle otevřený prostor, jako můžeme projikovat, jak potřebujeme. Ten druhý nás svojí reálností jaksi nevyvádí z našich iluzí. No a tenhle ten tam taky uvidí tu ženu, ještě se mi zdá zajímavý, že to se ukáže až později, že ona má jako takový červený šaty, jo, že ona je ten život vlastně, jo, jako kdyby ona byla ta účast na tom životě. A jeho jako velmi zaujme, což je taky jeden z těch důvodů. Dokonce má dojem, že mezi něma došlo i k nějakému kontaktu. A tak teda řekne, já tam jdu. Jo. A je tam moc hezký moment, kdy on jako skočí z té střechy a najednou je ten svět barevný. Najednou je v barevném světě, je výborný, že na hlavu mu spadne jaký brnění. On na to kouká, na to brnění, pak se ho vezme a jde kolem takového antikvariátu a tam ho prodá, že jo, to brnění, já nevím, asi za 200 marek. A jde za tím Kolombem, za tím Falkem a říká mu, tak já jsem tady. A on, no to je dobře. Za kolik si prodal brnění? On říká, za 200 marek. On říká, to jsou hajzlové.
Já jsem toho prodal ještě za 400. A tenhle ten anděl, novopečený člověk, říká, no a co teď? Co teď jako bude? Tam je krásný moment, kdy ten Falko mu říká, no to je úplně na tobě. Všechny možnosti máš otevřený. Můžeš dělat úplně, co chceš. A ještě máš 200 marek. A vlastně vidíte, že on potom jako prochází ten další děj toho jaksi příběhu, je tak básnicky, musím teda říct, že co se mi na tom filmu ještě hodně líbí, je to je pro mě jediný film, ve kterém němčina zní vznešeně. Jo, vždycky, když slyšíte němčinu, nevím, jestli máte podobný pocit, já vždycky nevím, jak kdyby někdo přerovnával hřebíky, jako. Ale tady němčina je velebná, taková getovská, jo, taková vlastně jako opravdu nádherná němčina, vznešená, velebná, důstojná. Tam jsem si říkal, jo, je to nádherný jazyk vlastně, jo, když je použitý takhle, tak to je prostě úžasný, krásný jazyk. A on postupně hledá tu cestu k té dívce a postupně se jakoby potom jako zbližujou, nebo až se k sobě nakonec dostanou. A dojde k tomu kontaktu mezi nimi a vypadá to, že by to mohlo i jako něco z toho být. Jo. A je to vlastně moc krásný v tom, že vidíte, přes jaký kroky sestupný. Jo. Ty kroky jsou vlastně sestupný, protože sestupují do té reality. Jo. Že nejprve je tam ten nadhled, ten odstup, ta abstrakce, jo, ten nekontakt, jako, samozřejmě o to víc toho ten člověk vidí. Jo, já někdy, když mluvím jako s velkýma introvertama, tak jim říkám, pro vás je trochu těžký, co, se jako vyjádřit. A ten člověk se nad tím fakt vážně zamyslí a řekne, už když něco vyjádřím, jako kdybych tomu bral asi 85% toho obsahu. A to už je pokročilej, ten už je jako poměrně hluboko v realitě, jo. Páč, ten, kdo tam opravdu to myslí vážně, ten neřekne nic, jo. Mně psal jeden chlapík, že vůbec nechtěl nikdy mluvit, protože když zjistil, proč lidi mluví a jak mluví, tak se rozhodl, že se toho účastnit prostě nebude. Což je jako naprosto pochopitelný. No a říkal, že vlastně, protože měl hodně osvícený rodiče, tak oni ho nechali. Akorát, že v té první třídě nastal ten problém s tím systémem, tak ho strčili do zvláštní školy. A on psal, tam jsem poprvé v životě pocítil děs. Protože tam byl s lidma, mezi který vůbec nepatřil. To byl ten možná moment, jako je v tom Vojtěch řečený sirotek. Jako když ho stahnou pod tu hladinu, jo? Ty pytláci. Podobně se cítil tady ten chlapík a říkal, víte, pro mě nejtěžší je to, že jsem mluvit začal vlastně ze strachu. Abych se tam odsud dostal ven. Jo? Ale přesto to patří do zasvěcení toho puera eterna. Jo? On potřebuje, jak říkám, zažít prostě těžkost. Ten introvert potřebuje zjistit, že jasně vyjádřím možná 5% toho potenciálu, který tam je. Ale aspoň je to těch 5%, na kterých se můžeme s těma lidma jako potkat a dohodnout. Možná to není mnoho. Ale furt je to víc než nic. Jo, někdo si možná myslí, že když je v katatonickém stavu a on čte telepaticky celý prostor, že někdo zachycuje jeho pocity. Vůbec to tak není. Bohužel, jo. V tom je třeba vynikající školitel to divadlo. Já jsem si taky vždycky myslel, že jako vlastně se dá jako něco přenášet jako... Dá. A předtím musíte hodinu pracovat. Aby se to vyladilo. Jo? Jako člověk si myslí, ten introvert se fakt domnívá, že ten prostor je telepatický. On je, ale nevědomně. Jo? Což je ten zásadní problém, že jo, tý komunikace. Takže ten puer eternus, vlastně aby mohl přestat být puer eternus, tak vlastně musí, jak říkám, descendentně sestupovat někam do temnoty, do něčeho. Ono to trochu připomíná vlastně i to podobenství toho Platóna, že jo, o té jeskyni, kdy ten člověk se dostane na to světlo, na to boží světlo, a pak musí znovu sestupovat tam zpátky, že jo. A zakopává, koukají na něj jako na pitomce, protože jim vykládá věci, které oni nechápou, páč oni přece se umějí tam pohybovat úplně perfektně, že jo, v celém tom prostoru.
a tak jim připadá takový divný, nesrozumitelný. Čím mluví jednoduše, já jsem vždycky říkal, pokud chcete lidi nejvíc zmást, mluvte přesně to, co cítíte. Uvidíte, co se bude dít. Nebudou rozumět nic. Čím jednodušeji, čím přímočařeji se budete vyjadřovat, tím větší zmatek vznikne v mozcích těch lidí. Jo? Protože nikdo nebude věřit tomu, že je to tak, jak vy to říkáte. To je totiž poslední možnost, kterou ten člověk připustí. To je vlastně to, co se asi děje po té smrti. Že jo? Zaplať pán Bůh aspoň tam. Takže vlastně ten sestup do té reality vede tudy. Jo? Vede vlastně přes zatemnění, zpomalení, určitý druh otupění, ztráty kontaktu s ideálem, jo, ztráty kontaktu s něčím, co vnímáme jako čistý, naopak znečistíme se, jsme zasaženi, jsme spoutáni, jsme bezmocní. Si vždycky vzpomenu na ten případ toho chlapíka, který byl opravdu fascinující. A jak říkám, u muže vždycky v tom hraje roli anima, která nakonec ho spoutá nejvíc. Jo. Já jsem měl ten případ, který pro mě byl fakt jako jeden z klíčových. Chlapík prostě, který přesně, jo, že je hodně vysoko, i tak jako finančně. Má tu ženu, typicky frigidní, jo, to k tomu patří. S ní má ty dva syny, těm už je jako třeba 30, že jo, člověk by řekl. A teď jasně, že mu občas chybí, že jo, nějak něco takového, lidské teplo. Tak si najde milenku. Ku podivu, ta frigidní žena okamžitě zaznamená změnu pole a otevře ložnici. Proč bych měl milenku, když mám svoji manželku? Milenka je vyexpedovaná, ložnice se zase zavře. Muž se chvíli trápí, pak se najde další milenku. A ložnice se zase otevře. Samozřejmě, že to není tak jednoduchý, jak to vypadá na první pohled, protože on vždycky udělá o několik roků víc než předtím, že jo? Takže u té čtvrtý milenky už se čeká i dítě. No, to samozřejmě velmi zahýbe tím polem, protože v tu chvíli frigidní manželka se hroutí, zřejmě musí páchat sebevraždu, protože se jí zhroutilo všechno, o čem ona snila. Když jsem s ní mluvil, tak musím říct, že pro mě největší šok byl, byla to strašně sympatická, velmi chytrá dáma, která mi řekla, víte, já mám takový sen, protože vám to připadá legrační, jak s tím svým mužem sedím prostě, držím se s ním za ruku a koukáme se na hezký film. Je to dobrý sen, jenom ten muž neměl úplně ten stejný. Jo. A teď ještě do toho dědic další, že jo? Do toho milenka. Říká, já jsem měla muže, o kterýho nikdo nestál. Když jsme odjeli na 14 dní, si toho nikdo doma nevšiml. Najednou jsou tam děti, který potřebují tatínka. 30letý se hroutí, že jo. Opravdu to sledujete, říkáte si, zase jednou se život projevuje na plný knedlik, jo. A teď to běží nějakou dobu. A ten muž jednoho dne si sednul ke mně do toho křesla a řekl, no, tak ještě tak před rokem, před dvěma, já jsem vlastně měl docela dobrý život. Já jsem si dělal, co jsem chtěl. Když jsem potřeboval klid, tak jsem si odjel na chalupu. Když jsem chtěl toho klidu trochu víc, tak jsem sednul na jachtu a objel jsem takhle půlku prostě země koule. Teď jako zjišťuju, že na tomhle světě není místo, kde bych se mohl cítit v klidu. Aspoň v klidu. Aspoň na chvíli, když přijdu domů, tam se hroutí manželka, když přijdu tam se hroutí milenka, tam mi nadává. Prostě tady mám povinnosti k malým děti, tady prostě děti. A pak řekl, a to byla ta věta, a pak řekl, já mám dojem, že tahle situace nemá řešení. A já jsem mu řekl, vidíte, protože tu situaci nemáte řešit. Vy ji máte prožít. A to je to, k čemu ho vede ta anima.
To je to, co ten chlap samozřejmě, ten puer eternus. Na všecko má návody. Na všecko. Jenom ne na ten život. A tam čeká ta anima, která počká, až se mu zhroutí všechny plány, všechny, všechno, co měl, co chtěl, co mohl. Až si sedne a řekne, tohle nemá. Já jsem, pane doktore, já jsem v neřešitelné situaci. A já říkám, ani nevíte, jakou mám radost. A vaše anima ještě větší. Protože konečně to musíte prožít. Situace, která je neřešitelná, se musí prožít. A to je to, čím ten puer eternus ztrácí tu nevinnost, ztrácí to, tu svoji abstrakci a tam je ta anima a ta ho stahuje pěkně dolů a dolů a ještě víc a ještě víc. Ona ho klidně utopí. Protože ví, že to je pro jeho dobro. Myslím v konečném důsledku. Jo? To je to, co se snažím občas lidem vysvětlit. Nemyslete si, že vaše anima jakož se stará o to, jestli vy máte zaplacené složenky. To jí nezajímá ani trochu. Ona se zajímá o to, jestli se účastníte na životě. A i kdyby vás to mělo stát ten život, tak ona vás tam podrží. Jo? Protože to je láska. Akorát se to špatně chápe. Když vidíte ty případy. Jo? Pak se člověku z toho zdá, někdy se to zdá, že je to až moc. Není. Nikdy to není moc. Naopak. Jo? Archetypy se nezajímají o náš světský život. Ani v nejmenším. O to se máme zajímat my. Archetypy se zajímají o naplnění. Jo? O tu účast. O tu existenci. Doufám, že je to aspoň trochu srozumitelný a doufám, že co nebylo srozumitelné, objasníme v besedě. V jakém pocitu spočívá hlavní příčina toho, že ten puer není ochoten nebo schopen jako udělat krok z toho svého idealizovaného vnitřního světa do té reality, z těch fantazí k tomu činu. Je to strach? Já nevím, jestli je to strach. Já bych spíš řekl, že ono, když si to zkusíte uvědomit v tom archetypální, v té archetypální úrovni, jo, tak my vlastně přicházíme z úrovně světa, o který ten Platón byl jeden z prvních, který o tom mluvil systematicky, označuje jako svět věčných ideí. Když mluvíte někdy s lidma, který procházejí třeba zážitkem smrti, tak oni vám řeknou, největší úleva na tomto zážitku je odhazovat lidský peripetie a znovu se dostávat do kontaktu s božskou úrovní existence. To znamená, že jako žít tady, v tom lidském světě, je opravdu určitý druh nouze. Jo? Já si totiž nemyslím, že to musí být jenom strach. Jo? Určitě tam hraje velkou roli. Ale může to být i vlastně ohromně silná touha po tom ideálu. Když Palach sám sebe zapálí, je to manifestace ideálu. Jo? Heroická. My se předtím taky skloníme. Můžeme si o tom myslet, co chceme. Ale je to evidentní. Jo? Je to evidentní a to, co nám to připomíná, je náš kontakt s tím ideálem. To, že on řekne, upřednostňuji ideál před touhle realitou. Jo? Je to, můžu vám říct, že a opravdu bych řekl, že čím je člověk introvertnější, protože ten extrovert se zabaví. On najde program. Snadněji uvěří tomu, že opravdu ty zuby má lépe vyčištěné. A ještě z toho má i radost. Jo. Zatímco pro toho introverta tohle není tak snadný, on skutečně bytostně jako vnímá ten svět těch věčných ideí, tedy ten svět, který je jakoby ideální, oproti tomu, který žije tady, a ten je po všech stránkách ušmudlanej prostě, jo? To, co se snažím říct. Může to být i určitý druh odporu, což je samozřejmě taky strach. Takže ta touha po ideálu, myslím speciálně pro introverta, je velmi frustrující, protože pořád naráží na to, že ten svět prostě není ideální. Já mám hrozně rád ten jeden příběh, že, který líčila Marie Louis von Franz.
která mimo jiný je to jedna z nejlepších řeček Jungových, a už jsem to určitě říkal, Přišla za Jungem, takže to už ne, teď to neposlouchejte. Vy už to víte. Přišla za Jungem s tím, že jí zajímalo, ona jí bylo třeba 18 a zajímalo jí, kudy se vydá, jo? A zachytila, že tady je něco zajímavého, že by třeba to mohla být i její cesta. A tam je chlapík, že jo, o dvě generace starší než ona. Nebo o generaci určitě. A ten jí něco vysvětluje, že jo. Takhle tohle to je moje práce, tady je to nevědomí, tady jsou ty sny, tady je ta paní, ukazoval jí to na tom případu té schizofreničky, že jo. A teď říká, to je z toho důvodu, že ona je spasitelkou měsíčního lidu. No, 18letá Marie si řekne, to jsem se asi přeslechla. A jako o půl hodiny později on se k tomu znovu vrátí a říká, no a to právě, aby se tomu porozuměla, ona je spasitelkou měsíčního lidu. On se říká, dědek to myslí vážně asi. A když to řekne po třetí, tak to už je na ní hodně a ona řekne, chcete říct, asi to myslí o sobě, že jo, že je tou spasitelkou, že jo. Jako, rozumíme si dobře, my přece nejsme blázni. Jako. A Jung řekne, ona je spasitelkou měsíčního lidu. No, a Maria Louis von Franci řekne, tak buď jsem blázen já, anebo tenhle ten dědek. A tím začne jejich celoživotní jaksi kolegiální partnerství. A ona říká, že když stavěla dům, protože byla šlechtičná, asi byla celkem dobře situovaná, tak ona měla právě tu představu. Jo, když se bavíte někdy s lidma, co staví domy, tak řeknou, nejhorší jsou investoři, jo, protože oni jako platějí, jsou přesvědčení o tom, že by to mělo být tak, jak oni chtějí, ale bohužel tomu často nerozumějí, takže mají přání, které se nedají splnit za daných podmínek. To byl i tenhle případ, jo, takže Marie Louis von Franz, nešťastná, stavebníci, nešťastný, ona má nějakou představu, říká, takhle prostě to musí být, oni říkají, no ale tady je gravitace, ono to je ta statika, jo, teď jaká, neotravujte mě tady s takovýma věcma vašima, jako, takhle to bude prostě, tady nebudou ty sloupy, to překáží tomu prostoru. A když tam nebudou sloupy, jak to se spadne prostě, no, trápení, konflikty, bolest, jo, až dojde k tomu, že ve snu Jung vezme tu Marii a odvede ji do nebe. A v nebi je ten dům, ten, který ona si vysnila. A ona říká, tak to vidíš, že to je možný. Tady to jasně vidíš. A Jung se směje a říká, ano, tady ano. Tam ne. Tam se tomu můžeme jenom přibližovat. Tak, vy jste furt čekali, že jo, na pointu. Ne, no jo. Skoro už byla. Ještě by mě zajímalo, jaký je rozdíl mezi naivitou a nevinností v tom vašem případě, ale to už se teda doposlouchám na YouTube. To je úžasný, jo, protože takhle přesně to dělá anima. Dobrý den. Můžu dál nebo ne, ano nebo ne. Proč ne? Tam někam si, najděte si někde místo, tady je taky místo. Dobrý den, Eliško. No, takže vlastně je ještě moc zajímavý, že ta Marie Louis von Franz, který se velmi ulevilo, a hlavně si myslím, že těm inženýrům se ulevilo. Tak jde za tím Jungem a vypráví mu ten sen a říká, představ si, co se mi zdálo. Jo? A on se strašně směje a říká, měl jsem úplně stejný sen před 30 lety. Akorát mě to ukázal někdo jiný. Jo? A to je vlastně, proto ten Jung pak z toho vyvodil velmi zajímavý, takový určitý, řekněme, možná až moudrost by se dalo říct. On říká, ideál je vynikající jako ukazatel směru, ale nikdy není dobrý jako konečný cíl. Když trváme na dosažení ideálu za každou cenu, tak to potom znamená, že zůstáváme tím puer eternus, který musí začít ignorovat realitu.
přesně z toho důvodu, jo? Zatímco to zasvěcování do té reality vlastně vede tou opačnou cestou, jo? Že člověk jakoby slevuje z ideálu, ale nemůže, neměl by ztratit ten směr. Jo? Já vždycky říkám ten příklad, který mi vyprávěl, už mi to i dneska jednou proskočilo, tak to řeknu ještě jednou. Starý profesor Machovec to vyprávěl, on říkal, víte, mě bylo vždycky divný, proč ten Ježíš tráví tolik času s těma debilama. A já jsem říkal, jak jsi na to přišel? On říkal, no teď se na to podívejte, ty apoštolové, teď to byli úplně tupci. On jim něco vysvětloval, oni to nechápou, on je o něco požádal, oni udělali pravý opak, dokonce ho zapřeli, jeden ho i zradil. Mně to velmi chybělo v Novém zákoně. Neboť se mi zdá, že ta otázka je na snadě, vždyť je zjevná. A já jsem říkal, a objevil jste něco, protože on se tím zabýval fakt celý život a hodně zkoumal ty prameny mimo, samozřejmě nekanonizovaný, jo, ty, který se nedostali, jak si nemůžeme tyhle ty prameny číst, protože by nás zmátli. Jako tu jeptišku, jo. My nemůžeme číst knihy, jo. Nejsme na to ještě zralí. No a ten Machovec říkal, a představte si, já jsem našel místo, ve kterém přímo Lukáš se ptá toho Ježíše. Přesně mu klade tu otázku. Mistře, můžeš nám říct, proč tolik času trávíš s náma, když jsme takový blbci? Jako. A odpověď Ježíše je skutečně odzbrojující. Jo? On řekne, víš, hlavním důvodem je to, že tady nikdo jiný není. A druhá odpověď už je technická, ta mě úplně nadchla. A on tam říká, když to převedu, jo, jako do moderní řeči, tak říká, kdybych čekal, až vy budete chápat, co vám říkám, tak efektivita mojí mise bude nula. Takhle bude efektivita třeba 4 nebo 5%. Je to mnohem víc než nic. Já jsem za to vděčný. Jo? A tam někde bych řekl, že mluvíme o ty skutečný reální pokoře toho člověka vůči té realitě právě. Jo, on neříká, že by to mělo být jinak. On říká, já to chápu, je to tak. Já vždycky říkám, že jo, už jsem to říkal. Proč se říká, že moudrý nepadají z nebe? Protože jsou tak moudrý, že se udržejí v nebi. Takže koho tak asi potkáváme na zemi? No. Nebuďme naivní. Povluka z paneláku. Rozumíte? Moudrý prostě, co by tady dělali mezi náma? V klidu jsou v nebi, tam si hrajou Mariáša. Občas se kouknou, jak to tady je a řeknu, no jo, hele, furt stejný. Někdo říkal ten vtip, jako jak ten Karel Gott, že když umřel, tak šel do nebe a tam to bylo hezký, takový všechno čistý, bílý, právě krásný. K večeři dostal jogurt. A takhle kouká dolů tam do toho pekla a tam prostě se rožní to sele a pivko tam teče a hudba, ženy, zpěv. Tak se říká, no asi jsem v karanténě, tak počkám do zítřka. K snídaní jogurt, že jo, k obědu jogurt, k večeři jogurt. Já jsem karanténa nějaká delší asi. A ten třetí den snídaní jogurt, že jo, oběd jogurt. Večeři přinesl nejvyšší jogurt. Tak jedí spolu ten jogurt, tam dole už prostě orgie, tam to jede prostě jako. No a takhle ten God se takhle podívá dolů a říká, zajímavý. A ten Bůh mu říká, tak co Karle, dobrý, líbí se ti to tady, je to hezký. A Karle říká, krásný, moc se mi to tady líbí. Jenom ta strava není trochu stereotypní? A Bůh říká, pro nás dva vařit teplý, to je zbytečné. A to je ono, jo? To je ten puer eternus, jo? Který jako, to je to, co mu zbývá. Trvá na ideálu za každou cenu. Prostě, Karle, to není o tobě samozřejmě, to, ty to víš. Ale jak si v tomto smyslu je to pořád o tom stejným. Jo? Pořád se opakuje vlastně ten příběh a proto si myslím, že ten Jung má naprostou pravdu, když říká, potřebujeme ideál, abychom nestratili cestu, ale potřebujeme určitý typ soudnosti, abychom netrvali na dosažení ideálu za každou cenu.
Neboť pak se stává život nesnesitelným. Pak není možný ho žít. Jo? Protože prostě není to dokonalý. To mi říkala ta jedna paní, co byla v nějakým tom šíleném stavu akutní psychózy a říkala, já jsem všechno věděla. Já jsem rozebrala mobil, přesně jsem věděla, na co je která součástka a z který pochází planety. To jsem všechno věděla. A víš, co jsem udělala? Zahodila jsem ten mobil a rošlapala jsem ho. A já říkám, a proč? Nebyl dokonalý. Jo? A to je velká bolest, když to není dokonalý. Tady byla otázka, že jo? Jaký je rozdíl mezi naivitou a nevinností? Nevím, no, mě vždycky připadalo, když je někdo naivní, takže je vlastně na i v ní. Takže, jestli se to snoubí s nevinností. Náleží, jak to vnímáš. To je nevinný, jo? To je úplně nevinný. Jako, já jsem jednou zažil takový natáčení filmu, který při natáčení filmu, a je to teda jedna z mála historek z natáčení, kterou mám, protože jsem se účastnil natáčení filmu snad jenom 3 dny v životě. Tam furt na něco čekáte, jo? Tam jsou třeba profese, tam je chlap, který přijde za režisérem a řekne, slunce bude ještě 20 minut. On hlídá slunce, jo? A ví, jak to bude se sluncem, jo? Neuvěřitelný. Takže tam furt čekáte, až to přesvítějí, přestaví, jo, pak se pecha ožere, že jo. Má říct 3 věty a neřekne ani jednou. Teď celá situace musí se furt hrát dokola, protože jako, že jo, polívka vlítne do místnosti, já jako ten debil tam jsem s tím skvérem, mířím na něj. Ptaj se, kdo je tady ten, a pecha má říct, no oni jako to byli kolaboranti, že tam zpívali německé písničky a pečínka tam u nich voněla obden a on to ani jednou neřekne, tyhle ty 3 věty, jo, správně. Hřebík už je zoufalej, tak mu ty věty napíše na papírek, prosím tě, jo, přečti to, kamera půjde mimo tebe, ty to mimo záběr přečteš z toho papírku, jo, pak si tě tam dotočíme. Jenže pecha je herec. Profesionál. Tohle je hluboko pod jeho úroveň, jo. Takže ačkoliv není v tom záběru, tak to taky splete. Takže se takováhle scéna, která v tom filmu potom zabere asi 10 vteřin nebo 20, 30, 40, nevím, se točí celý den, jo. A mezi tím se to musí, když se to pak otáčí, tak se musíte, tak sedíte, čekáte, než oni to otočí, takže čekáte 3 hodiny. A do toho sedí všichni u toho stolu. Já jsem si říkal, to je ten důvod, proč herci znají tolik historek. Protože seděj a žvaněj a vyprávěj si ty historky. A tam byl jeden, ten tam byl Polívka a měl tenkrát tu Marcelu, ta byla velmi jako čerstvě jeho ženou a tomuhle se asi nějak jako líbila nebo co. A on vyprávěl asi 100 historek o sexu. A celou dobu to jako vyprávěl tý Marcele. Už potom i Polívka říkal, nechceš to říct třeba i nám? Možná nás to taky zajímá. Nepamatuju si ani jednu jedinou, jo, z těchto historek, ale jednu si pamatuju. Jak ten, byl to muzikant, byl v Polsku, na koncertě v Polsku. A nějaká Polka tam, nějak se rozuměli, tak se vytratili někam právě do přírody a on říkal, už to vypadalo jako na zásun, jo. A najednou Polka řekla, jest pan katolikem? A on řekl, já jsem fakt přemýšlel, že jí řeknu, že jo. Ale bylo to v Polsku, tak mi to bylo trapný. Tak jsem řekl, že ne. No a konec, nic. Nebylo nic prostě, jo. A my jsme to pak rozebírali samozřejmě s kolegama, psychologama. A já jsem říkal, ne, nezdá se nám to absurdní prostě. Ona mu nedá, protože není katolík, jo. Kdyby byl katolík, tak je to v pohodě. A byl tam nějaký znalec a ten řekl, samozřejmě, protože katolík se může vyspovídat.
a je zase čistý. Jo, takhle ona nechtěla, aby on zažil ten hřích, ze kterého se nemůže vyspovídat, proto vlastně ona ho chránila. Jo, chránila tu jeho duši. Takže jako, když je někdo naivní, tak to může být i takhle, ale možná, že se tím asi myslí ten rozdíl, ať se ho každý vnímá, jak chce, ale naivita zřejmě je určitý druh právě té puerovitosti, tedy toho, co není v tom kontaktu s tou realitou. Zatímco nevinnost, řekl bych, je právě ten stav, ve kterém se všichni rodíme na tenhle ten svět a to dítě prostě je nevinný. Naivním se stane časem, možná, ale nevinnost si neseme všichni v sobě. Jo? Nevinnost je původní stav, ve kterém jsme sem přišli a přeju všem, aby v něm taky pak odešli. Jo? Návrat k nevinnosti jako není žádná chyba. Jo? Návrat k nevinnosti je, myslím, právě naopak jako velká pohoda. Jo? Když zapomenete na všechny hypnozy, které vám vykládají o věčném hříchu, nebo jak to je, kolektivní, že jo, kolektivní hřích, no. To jsme si říkali s Jarou Duškem. Přesvědčte lidi, že jsou poznamenaný dědičným hříchem a pak je ještě přesvědčte, že jsou páni tvorstva. A můžete je manipulovat, jak chcete, poněvadž tenhle rozpor už nikdy nevyřeší. Jo, a už sobě nebudou věřit, nikdy sobě nebudou věřit. A nějaká nevinnost, ha, ha, ha. Takže to si myslím, že je ten rozdíl. No. Bohužel teďka, nevím, snad jste to pochopila. No. Děti naivní nejsou, že jo? Když se podíváte, vlastně, já vždycky říkám tu historku, ze které je to evidentní, děti mají svoji důstojnost a svoji nevinnost. Jo. Jak mi to vyprávěla ta paní, jak jí praskla pračka, ve 3 ráno vytírá na chodbě, že jo, rozuřená, a její 3letý syn otevře, vstoupí do té vody a sleduje, co se děje. A ona, no, ty jsi tady chyběl ještě. Proto jsem přišel. To není naivita. Jo, to je nevinnost. Tak co je k tomu ještě? Mohla bych jiný dotaz o snu. Já mám 2. Jeden je takový, jako, co se děje, když zavřu oči a už jako, teda, že bych jako usnula, ale vůbec ještě nespím. A děje se tam prostě před těma očima jako strašně takový zvláštní jako obrazce a takový různý jako lidi, který neznám. Prostě hrozně moc jako věcí. Jmenuje se to nějak, nebo je to něco jako... Před spaním, před posnutím. No, ale jsem ještě dělá jako naprosto. Mě strašně baví ta představa, že vy jste vůbec nepřišla na tu přednášku. Ale ne, mě se to hrozně líbí právě. Naopak mi to přijde fascinující. Počkám, až nějak bude ta příležitost a pak se na to... Já si to zpracovávám, to přednášku. Ne, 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 jako to není kritika. Mně to přijde skvělý. Mně to přijde opravdu jako surrealistický, jo. Jako krásný. Jinak jako tomuhle, co popisujete, a myslím si, že si to děti, spíš děti pamatují z dětství, možná si vzpomenete, když jste někdy usínali, třeba ještě v přítomnosti těch dospělých, jo, oni třeba mluvili, jo, nebo se nějak bavili, a možná si vzpomenete, že jste měli najednou úplně proměněný prostor, že jste slyšeli najednou, jak mluví velmi nahlas, nebo naopak velmi potichu, nebo byli přes 3 místnosti, ale vy jste věděli, co říkají, a prostor se zdál smršťovací, nafukovací, jo, jako tomu se říká vlastně relativizace časoprostoru, protože samozřejmě člověk, když se pohybuje mezi 3D a snovým světem, tak někdo říká snovýmu světu třeba astrál, jo, jako je to, v každém případě je to svět, který není vázaný na hmotu. A psychologové si s tím neumějí poradit jinak, než tak, že tomu říkají hypnagogní halucinace. Hypnagogní v tom smyslu, že ten spánek už tam jako kdyby je
ale ještě se úplně neprosadil, jo? To znamená, ještě není vypnutá ta senzorická, ten senzorický kontakt s tím prostorem. Ale hypnagogní halucinace v tom smyslu, že to, co normálně vnímáme senzoricky, už jako je čtený jinak, jo? Už je to jako vlastně přeformátovaný jakoby do řeči toho snu. A můžu vám říct, že je to vždycky zajímavý, právě nejlepší, když se třeba probudíte někdy a ještě nenaskočí to běžný vědomí, jo? Tak často můžete vidět věci, které jsou jinak neviditelné. Ne, že by neexistovaly, ale senzoricky jsou nezachytitelné. Jo, typický příklad je třeba, když budete někdy, určitě většina lidí tu zkušenost má, když jsou někdy lidi hodně, hodně unavený, tak vlastně ten spánek přichází tak rychle, že se to tělo nestihne jakoby na to nastavit. Oni říkají ty východní tradice, že vlastně takzvanou zlatou šňůru z toho pupku jakoby vychází ta snová bytost, jo, teda to naše vědomí, a protože jsme hodně unavený, tak odchází příliš rychle a to tělo to stáhne zpátky, jo, protože tam nedojde k tomu pozvolnému jakoby přeformátování těch energií. A to někdo určitě, a většina lidí, s kterými jsem mluvil, tohle zažili, jo, že vlastně se jako většinou polekáte, protože to jako strhne zpátky do toho těla, je to cuknutí, trhnutí a pak se třeba i blbě usíná, jo, protože člověk se z toho chvilku jako probírá. Tak to je jako všechno to, o čem mluvíte, je vlastně zážitek toho, říkají vlastně ty mistři, že když člověk usíná, anebo když se probouzí, tak jsou to nejlepší stavy právě pro zkoumání toho nevědomí. Jo? To znamená toho, jakoby, co je mimo naše běžné senzorické vnímání. Protože přesně ve chvíli, kdy už to vědomí je silně přítomný, což umí velmi rychle, tak to přesvítí a už s tím kontakt nemáme. A ještě jednou, jestli se nám můžou zdát jiný život, jestli máte zkušenosti. Já bych řekl, jako, proč by nemohli? Jsou dokonce, můžu vám říct, že jsou jako teoretici, který v podstatě sny, nechci říct, že to jako redukujou, ale jejich výklad snů je, že jsou to torza minulých životů, se kterými se nějakým způsobem jako kontaktujeme. Já, moje zkušenost je širší. Jo. Občas to tak vypadá, ale občas se mi zdá, že skrze sny proniká nějaká hlubší moudrost, nějaké sdělení, které si potřebujeme třeba uvědomit. Jo. Potřebujeme jako rozšířit svoje vědomí o něco a tak to nevědomí vlastně tam posílá ty sny, které by nám v tom mohly pomoct. Ale někdy to skutečně nápadně připomíná něco, co bychom mohli označit jako minulý životy. Já ještě otázku k tomu Kájovi, jak jsme ho tady zmínili. Protože tam bylo u něj zjevný, že ta jeho energie, aura tady v společnosti je nesmírně potřebná. Jakože ten puer, věčný puer, tady vlastně lidi ho milovali a dodneška na něj vlastně velmi láskyplně vzpomínají, přestože třeba ani tu jeho hudbu tak nezbožňovali. Tak v něm bylo něco právě ideově nedosažitelného a on to nesl. A nechci snad jako se ptát na to, ale vlastně by mě to zajímalo, proč to ty lidi tak strašně vábí. Přičemž jako si každý v reálu uvědomuje, že to vlastně nejde. Že tohle to žít byl pro něj strašný kotel. Že? Já si myslím, že právě to je ten důvod. Jo? Jako proto o tom mluvíme a proto myslím, že všichni tomu někudy rozumíme. Protože jestli někdo je schopný o sobě říct, že v sobě nemá ani kousek puer eternus, anebo tý pueli, tak podle mě ten člověk nemá vůbec se sebou kontakt. Myslím si, že ten sen o ideálu je, mám dojem, poměrně jako široce rozšířený a možná je to jedna z mála věcí, který ty lidi fakt jako spojuje. Jo. Takže rozhodně on, a já jsem znal i lidi, kteří šli doslovně do toho, jo. To je prostě god. No. Já s ním mám teda jako zprávění takovou nádhernou historku, která náš známý jako rodinej byl jeho zvukařem a vozil ho vlastně na koncerty. A jeli s Bedňákem prostě vpředu, řídil to auto a Kája seděl vzadu a oni se bavili mezi sebou vpředu a měli nějaký lapálie s bydlením, nemohli sehnat jako nějak skončila jako nájem vlastně a řešili teda ten jeden z nich kam jako půjde a ten Karel je tak jako ze zadu poslouchal a potom se naklonil dopředu a říkal,
Pánové, a proč si nepořídíte nějaký ten domeček? No? Čistou tam do toho vstoupila. Přesně, přesně. Na to není co. Ne, na to těžko můžete něco odpovídat. Ale myslím si, že jako, jak říkám, kus tohodle je v každém z nás. Jo, a někdy můžete třeba při jako hlubší sebereflexi zjistit, že to chce určitý typ vůle a možná nějaký bdělosti, aby právě člověk se jako rozhodl pro tu účast na té realitě. Jo. Konec konců samotný Jung ke konci svého života skutečně velmi zdůrazňoval, jak je šťasten, že se účastní, že jeho schopnost účastnit se existence narůstá a prohlubuje se. To by asi neříkal, kdyby s tím neměl nějaký potíže, že jo? Jsme zmínili ty sny, tak mohli jste zmínit nějaký typický obrazy, který se v tom snu objevují, který vás upozorňují na to, že se ten archetyp je teď jako u vás aktivovaný? Já mám vlastně spíš zkušenosti s muži v tomto smyslu. A typický sny jsou právě lítací sny, pohyb ve vzduchu, v letounech, nebo i se lítá prostě jen tak, jo. Jako to jsou všechno sny, které vlastně jako ukazují na odpoutání se od reality. A mám jednoho kolegu, který právě, že moc dobře věděl, že s tímhletím má jako velký problém, tak i jsme se o tom někdy bavili, tak on říkal, to je úplně v hajzlu prostě, já jsem furt v nějakých letadlech, vrtulníkách, ale což to, ale já nemůžu přistát. Já prostě nemůžu přistát, jo. Já jsem říkal, no čiče, tak to je, a to je přesně ten případ, jo, jako člověk se jako nemůže dostat prostě na zem, jo. On mi volal po nějaký době a říkal, ty vole, vyskočil jsem padákem. A jakou měl z toho radost, jo? Protože moc dobře taky věděl, jo? Jako co to vlastně znamená. Já si pamatuju, že když jsem se vrátil z vojny, tak jsem, kolik mě bylo, že jo? 20, 21, 22. A já jsem do té doby vůbec neměl žádný kontext s nějakýma jako látkama, co mění vědomí. Jo? A jenom kámoš, že jo, z vojny, jsme přijeli do Bratislavy a on říkal, a dáme si aj toto. A říkám, no tak jo, no. Tak jsem, bylo to zajímavý, protože ten pocit byl jako něčeho velmi důvěrně známého. Ale co, oni mě dali toho jointa, já jsem se k tomu přisál. Nemohl jsem se, jsem cítil ty kořeny, ta matka, ty to, jak to prorůstá. A najednou chlap mi říká, zomreš! Vytrhnul mi to. To bylo výborný, že jo, to vás na ten trip pošle opravdu dobře. Ale nejlepší na tom bylo, nebo nejlepší, ono to právě bylo děsivý, jo, protože já jsem tenkrát zažil to, že jsem prostě 20 cm nad zemí, normálně fyzicky prostě, to nebylo, že máte dojem, že jste do... Já jsem byl 20 cm nad zemí a já jsem toužil se dostat na tu zem. A to nebylo vůbec možný prostě, jo. A fakt to jako nebyl ani moc příjemný pocit, jo. Já jsem, jak jsem byl zvyklý z toho piva, tak jsem šel na hejzel zvracet. Říkal jsem si, jo, to potom přijde. Vůbec nic nepřišlo. Furt jsem byl 20 cm nad zemí. Takže jako řekl bych, že to je typický, jo. Tohle je jako typický pro ty zážitky, pro ty snový nebo různý jako zážitky tohohle toho typu, protože jasně, o čem mluvíme, jako tento typ psychologie nemá kontakt s realitou. On ho nechce, vyhýbá se mu, jo, bude se mu bránit za každou cenu. A to znamená, že ten pohyb jako do toho vzduchu, do té abstrakce, do toho myšlení. Proč myslíte, že Jung furt zdůrazňuje, že Evropani jsou v podstatě hlavy, okřídlené hlavy, které jako se vznášejí v tom prostoru? Jo? Když máte někoho, máte klienta, 7 let se s ním o něčem bavíte a po 7 letech konečně mu jako doteče, o čem mluvíte. Furt mu to říkáte dokola. A on se konečně rozpláče, protože se ho to konečně dotkne. Jo, už to není bonmot, už to není jako inteligentní myšlenka. Ne, konečně je to skutečnost, jo, která se toho člověka dotkne a ona ho vlastně vrací zpátky na tu zem. Jo, ona ho vrací zpátky do té reality. Ten proces není jako banální.
klidně bychom mohli říct, že jako Evropani z pohledu, řekněme, přírodních národů přesně jsou jako puerové a pueli. Jo, protože my jsme nastěhovaní. Doporučuji krásná kniha, teď jsem nespomenul asi, jak se jmenuje, ale vím, že je to Jung, nějaká východní filozofie, jo? Přednášky o východní filozofii, indický, a tam on přesně mluví o tom. Celý ty přednášky jsou jenom o prvních třech čakrách. První, druhá a třetí čakra. Proč? Protože říká, když se budete bavit s Evropanem, on bude mluvit po čtvrtí čakře se nebavíme. Jo, tu vynecháváme. Pátá, šestá, sedmá. Tam se pohybuje Evropan. Jo, to je jeho svět. Ale myslíte si, že má funkční první, druhá, třetí čakru? Nemá. Samozřejmě, že ne. Proto se nastěhoval tam. Jo, proto je nastěhovaný v těchto třech čakrách. A samozřejmě, že když potom, jak si ty přednášky jsou velmi zajímavé, protože jsou srozumitelné i relativnímu laikovi, a on tam pořád ukazuje na to, co ty první tři čakry znamenají. Jo, protože my je máme samozřejmě dysfunkční. Jo? A co potřebujeme pro to, abychom se spojili s tou realitou, abychom v ní byli. Jo? Proč myslíte, že říká tohle, že když někdo jde rozhrnout záclony, tak v hlavě už je dávno rozhrnul. Akorát se zabije o židli. Že jo? Až tam už stojí v cestě. On už tam je. Záclony už jsou rozhrnutý a on má zlomenou nohu. Jako. To je Evropan. Jo, to není jako problém, který, jak říkám, by se nás jako netýkal. Jo. Ještě někdo k tomu má? Ano? On pořád z toho jde jako, jak se to stane, že mi teda ta puela eterna začne připadat jako dobrý řešení toho, co žiju. A že by tam, a tím spíš, jak o tom teďka mluvíte, že by tam bylo nějaký rozcestí, nějaký trauma, kde já se pro to rozhodnu. Vlastně já mám... s tou realitou, kdy aha, tohle bude lepší, to bude bolestivý. Víte co, já mám takovou představu a myslím si, že bude to teďka trochu do té historie. Jo? Ten pračlověk tenhle problém neměl. Zcela jistě ho neměl. Ale v momentě, kdy tady vlastně, že my jsme se setkali s indiánama, který byli ve stejné fázi, ze který my jsme se začali vzdalovat tou technologií, tou civilizací. Ale možná bychom měli připomenout, proč se to stalo. Protože tady se jako ta krajina těch indiánů, speciálně myslím teď severoamerických, byla úplně stejná jako krajina v takzvané době ledový. Jo. Ta krajina byla prostě volná, žili tady stáda zubrů, pro toho indiána evropského ráj. Do dneska, když se vrací ráj v nějakých snech, tak je to ráj sběrače a lovce. Proč si myslíte, že aristokrati trvají na tom, že lov je jejich výsadou? Jo, to je, je to spojuje tady s tím, to je hluboce zakořeněný. Samozřejmě, že v momentě, kdy relativně velmi rychle, skutečně velmi rychle, když ustupoval ten ledovec, tak prostě ta Evropa se zalesnila a vytlačila ty stáda těch zubrů, který do té doby poskytovali skvělou obživu. A vlastně je to jediná doba, když se na ní podíváte, z hlediska archeologického třeba, kdy to fakt vypadalo, že Evropan nepřežije. Jo, ty, kteří se chtěli udržet u tohohle toho typu života, tak vlastně odešli, dneska je nacházíme na Sibiři a ve Skandinávii, jo, vlastně na severu. Relativně pokleslý způsob života byl rybolov, tam se taky stavili u velkých jezer a tam prostě jako chytali ryby, ale chytat ryby, lovec, to je trošku jako slabý. Jo? Takže ty, kteří chtěli takhle zůstat, dneska se s nima setkáváme, jo? S těma indiánskýma kulturama tady v Evropě. A oni nám to připomínají. A já si prostě myslím, že v té duši toho evropského člověka se zapsalo něco jako zrada. Já jsem o tom prostě někde vnitřně přesvědčený, že ta zrada znamenala prostě, tak ty jsi nám tady dal prostě ráj a takhle jsi nám ho vzal během několika generací, když se podíváte třeba na jeskyní malby, jo, který v tu dobu, když skončila doba ledová, byly ohromně rozvinutý
nádherný jeskynní malby. V mnohem předčí moderní umění. A najednou dvě generace a kolečka vlnovky. To jako, rozumíte, to je nápadný. Strach z přežití nikdy tady nebyl. Kult předků se najednou objevil. Modlíme se k předkům, aby nám pomáhali, abychom přežili. Jo, je to jeden z důvodů, proč se uchytilo zemědělství, protože lovec, on vnímá tabu orat matku zemi, on ví o té možnosti. Nikdy by to neudělal. Pro něj to je znásilnění, pro něj to je překročení. To je jako, je v jeho světě to nemá místo. Proto si myslím, že to je. A já si prostě myslím, že v té evropské zóně, dneska už v té euroamerické, je zakořeněný pocit zrady. Bůh nás zradil, vzal nám ráj. No tak, co bychom mu to jako tak nějak nepředvedli, že jo? Jak my se umíme o sebe postarat. A je tady pro mě ještě jedna ohromně zajímavá indicie, když se podíváte na tu Burbo, která mluví o těch hlubokých zraněních lidské duše a říká, jakým způsobem se maskuje to zranění, tak se sválně podívejte, jak se maskuje znamení zrady. Zranění zrady. To je ideál evropské krásy. Muž má ramena, pekáč buchet a dobrý bicepsy. A žena má 90, 60, 90. Ideál evropské krásy je maskovaná zrada. Jo, my naštěstí se tomu ideálu samozřejmě, jo, to je jenom takhle v té televizi, jako. Ale je to náš ideál. Jo, je to náš ideál krásy. Zrada. Já prostě jsem přesvědčený o tom, že hluboko v duších evropských a dneska euroamerických lidí je prostě zrada a jaksi kompenzace zrady. To znamená, jako uvidíte. Jak říkal ten jeden politik, porazili jste mě, budete toho litovat. Opustil jsi nás, budeš toho litovat. Prostě já vím, že to možná redukuju, možná nemístně, ale zdá se mi, že hluboko většinou v těch duších to není komplikovaný. Jo? To, co tam je, ten základní kód, je vlastně hodně jednoduchý. Jo? Je to v podstatě jednodušší ještě než to, co jsem tady řekl. Jako jste... Jak hluboko? Jako. Až na dně. Jestliže si tohleto neseme všichni v tom kolektivním nevědomí, co teda způsobí to, že u někoho se to aktivuje, u někoho ne, že někdo potom vlastně jakoby žije, teda ten archetyp toho puéra, je to, jak říkal Jung, že vlastně jakoby ten kořen toho, ten člověk potom musí hledat, když se z toho chce vyléčit v tom svém dětství, v nějakém tom rodičovském komplexu, že teda ty rodiče tohleto nějaký ten pocit tý zrady v nás jakoby aktivujou. Víte co? Já jsem rád, že se na tohle to ptáte, protože k tomu můžu teda dodat ještě tu takzvanou kontraindikaci. Jo? Protože jestliže ve mně zůstává pocit zrady, tak to znamená, že já trvám na své infantilitě. To je zrada. I to křesťanství, to má jako jeden ze základních kódů. Trvám na své infantilitě, takže říkám, otče, proč jsi mě opustil? To je přesně kód zrady. Ovšem, jako ten mentální krok je zajímavější, protože tenhle ten, kdo se cítí zrazený, je to dítě. Ale pak se tam ozve ten dospělej a ten řekne, beru to. Protože vlastně to, co vypadá jako zrada, a jestliže trvám na své infantilitě, budu prožívat jako zradu, tak jestliže to přijmu jako výzvu k dospělosti a k partnerství, tak to žádná zrada samozřejmě není. Je to otevřený prostor pro emancipovanost skutečnou, pro skutečný dospění a v tu chvíli mizí samozřejmě znamení zrazení nebo zranění zrady. Naopak můžu poděkovat, protože nejsem žádná loutka a ten můj stvořitel taky nechce, abych byl loutka. Proto otevřel ten prostor.
Ale jak říkám, když budu trvat na tom, že jsem dítě, tak budu zrazený. Když přijmu partnerství a dospělost, jaká zrada? Můžu jedně poděkovat. A když se o tom bavíme v současné době s lidma, kteří řekněme hodně pracují v té úrovni toho současného nějakého té komunikace s tím duchem, tak se všichni shodují na tom, že základní kód, který momentálně ten duch posílá do toho prostoru, je partnerství. Jo, on sice jako jasně ukazuje, že tady je, čím dál víc jako zřetelněji, to vnímáme podle toho, já nevím, jestli to víte, nejčastější důvod smrti ve Velké Británii u mužů do 40 let, sebevražda. Jo, duch se vrací. Předtím jsme nepotřebovali páchat sebevraždy. Páč, jako se nám zdálo, tak nějak ne. Člověk je vítěz, napíše dějiny, vysvětlí, jak to bylo. A najednou se vrací ten duch. A on se vrací jenom v tom, že je přítomný, jenom vnímá, naslouchá. A jako kdyby já tomu říkám, kalibruje. On nastavuje tu kalibraci, jako jo. Můžeme si lhát, jak jsem. V momentě, kdy kalibrace je živá, tak člověk začne cítit, že to smrdí. Jo? Cítí to. Protože duch tu je. Nemusí se vůbec projevit, jak si, že by říkal, ty počkej, ale ne. Pouhým majestátem dává najevo svou přítomnost. A proto v Británii sebevražda u mužů do 40 let je nejčastějším důvodem smrti. Jo, jako kdyby, já tomu říkám, dojíždí ta deska. Ta deska dojíždí. Ono to jako Zimmermani říkali, v dolech se narazilo na hlínu. Dolovali bychom rádi dál. Není co. Jo, lidi jsou vyhořelí, mají deprese, děti páchají, bilanční sebevraždy. To je přece na zamyšlenou, ne? To už nemusíme jako... A co jsme ještě mohli jako pochybovat? To nám jako dořešil covid. Jestli někdo ještě přemýšlel o tom, že někdo s ním má dobrý úmysly a bere ho jako partnera, tak covid mu mohl jasně dát najevo. Na to zapomeň. Prostě. Jseš normální nástroj toho systému. A takhle budeš fungovat. Jo, takže vlastně se probouzí se vědomí té individuality. Ten duch, jak říkám, jo, on se jako v tomto smyslu vrací. A jako osobně mám dojem, a dneska bylo zajímavé, že to říkal i William Poltikovič, on byl teďka v Tibetu, a říkal, že tam komunikoval s lidmi, kteří tam pracují jako orákulum. A on se jich i ptal právě na tady tu situaci, protože říkali, že oni taky mluví s tím duchem. Jo? To orákulum vlastně říká. Vyjadřuje se k té situaci a přesně říká, no ono, vlastně ten problém v tuhle chvíli je fakt ta euroamerická zóna, jo, protože trošku jste zapomněli na ty ostatní. Trošku jste zapomněli, že ta planeta je jedna, že jsme jako jedna rodina vlastně, jo, trošku se na to nějak pozapomnělo. A zdá se, že byste si na to měli vzpomenout vy, jako teda my, jo. No. A pak tam bylo řečeno i to, že to, co vidí to orákulum, je, že to jako nemusí být katastrofa. A to je to, co vnímáme, jo? Že lidi skutečně jako, jak bych řekl, jako kdyby se probírali z nějakého typu hypnózy a trošku si jako vzpomínali právě na tohleto a všichni říkají, duch říká, buďme partneři. Nic nebude diktovat, ale buďme partneři, buďme ty dospělí, jo? Který mají svoji zodpovědnost a vědí, jo? Jako kde se zastavit a naopak jako co třeba odmítnout, čeho se neúčastnit. Jo, to je to, co se mění v tom poli a mění se to poměrně rychle. Jo. Já za posledního půl roku, co vidím na těch konzultacích, to jsme v životě nikde neřešili, takovýhle otázky. Tímhle způsobem. Jo, tímhle způsobem. Já se chci zeptat teda, kde je nějaká rovnováha mezi tím mít za tím ideálem a pak žít teda tu realitu, jakoby. Já bych tomu řekl prostě smíření. Protože on hezky se k tomuhle vyjadřuje ten Hawkins, který říká, že evoluce a stvoření je totéž. Což na počátku může vypadat jako trochu divná myšlenka. Stvoření přesně vnímáme jako ten ideál,
jo, toho stvořitele a ten svět těch ideí. Ale v momentě, kdy ten Hawkins jako zdůrazňuje, že evoluce a stvoření je to též, že mezi tím není žádný rozdíl, tak můžeme vlastně... To trochu připomínalo chechtací pytlík. Pamatujete někdo ještě na chechtací pytlík? Tak vlastně on tím nabízí tu možnost smířit se s momentálním stavem, byť je neutěšený, z mnoha hledisek se jeví jako neutěšený, jako neudržitelný, vlastně jako kdyby se v tom nedá vlastně existovat. Ale pokud jako připustíme, že z hlediska evoluce je nevyhnutelný, abychom pořád byli vraceni zpátky do toho místa, ve kterém znovu a znovu děláme tu stejnou blbost, protože řeknu teď strašnou věc. Atlantidu potápíme už nevím po kolikátý. Tentokrát to není ostrov, tentokrát je to planeta. Jo? Je to stejný princip. A pokud všichni nepochopíme, že tudy ta cesta nevede, tak se tam vrátíme znovu. Jo? Protože evolučně ten krok se nemůže vynechat. Nemůžeme vynechat ten krok, ve kterým všichni lidi převezmou zodpovědnost za současný stav. A to se samozřejmě jaksi projevuje, jo, v tom prostoru. A jestliže se tohleto děje a tohleto se stane, pak ten evoluční krok bude překonaný a čeká nás mnohem zajímavější život. Jo, proto si myslím, že se to děje. Jako to přijetí, on to říká i ten Hawkins, zkuste si představit, že když komunikujete se stvořitelem, tak vy vlastně se musíte vzdávat těch odporů. S těma odporema jste se nenarodili. Jo? Ty odpory jsme se naučili z toho strachu. Ale když těch odporů se budeme pomalu vzdávat, tak najednou zjistíme, že to není tak komplikovaný, jo? V tomhle smyslu. Takže já myslím, že smíření. Prostě smíření se současným stavem, ne jako s cílovým, ale s nevyhnutelným. Jung někde říkal, že po válce za ním mraky Němců se hlásilo na terapii, že jo. A bylo jich tolik, že on neměl šanci je vůbec jako přijmout, jo. Tak udělal dotazník a tam skryl otázku. Cítíte spolu zodpovědnost za současný stav světa a Německa a druhý světový války? A když ten Němec napsal, já jsem žil vlastně v ilegalitě, já jsem nesouhlasil s tím, co se tady dělo. Takže necítím. Tak ho nepřijal na tu terapii, protože věděl, že to je zbytečný. A myslím si, že v současné době nám nezbývá, než přijmout zodpovědnost za současný stav tohohle světa. Jo, ono je to hezký říct, tamhle politici jsou hajzlové a tady jsou majitelé a ty z nás dělají prostě otroky. Měli bychom to říct obráceně. Necháváme ze sebe dělat otroky. Dopouštíme ztrátu svých kompetencí. A to je vlastně, jo, jestli mi rozumíte, to je ta cesta. Prostě je to tak. Musíme to přijmout. Tištíka se za vás modlila správně. Doufám, že to neuslyší. A ona nemůže. V klášteře tohle nepouští. Ona na to není zralá. To jí. Třeba, jo. Jestli se tak dobře modlila. Já bych se možná zeptala, jestli možná, mm-hmm. A jak se chová věčná slečna v partnerství? Jak myslíte, že se asi chová? Co myslíte? No jestli to vůbec lze, jako jestli vůbec je schopná partnerství. Jo, jako já myslím, že partnerství není schopný ani ten věčný chlapec, ani ta věčná slečna. Už jenom z toho důvodu, že k partnerství patří právě ta zodpovědnost. A tam bych řekl, že spíše bude kritika toho partnera. Jo, ta bude převládat a zřejmě bude dominantní. Jo, bylo by hezké, kdyby partner... Jo, já jsem jednou měl úžasnou konzultaci, kde ten chlapík říkal, ty prostě nejsi ženská. Se rozváděli, jo, jako... Ty nejsi chlap. Já bych byl chlap, kdyby ty jsi byla ženská. Ne. To je ono, jo. To je tenhle ten moment. No. A to, že vlastně jeden z nich to překonal, jsem pochopil v tom momentě, kdy ona řekla,
Ještě včera jsem 20 let našeho života považovala za ztracený čas. Dneska za to děkuju, protože kdybychom těch 20 let spolu nežili, nevěděla bych to, co vím teď. A to bylo překonání stádia pueli. Jo? To byla ta schopnost přijetí té situace. Vlastně poděkování za tu zkušenost, i když nebyla dobrá. Je to, ten princip není složitý. Takže se potom sejdou spolu, jo? Většiný chlapec, většiná slečna se sejdou v partnerství. Často to tak bývá. U toho bych nechtěl být. Musí být fakt ostrý. Víte co? Já to zakončím takovým vtipem, který mi vyprávěla, a to je naváže na to, co jste jasně jako říkala, jo? Vyprávěla mi ho moje 85-letá máma. S ohromným gustem říkala, co řekne česká manželka, když jí muž přistihne inflagranty. Pepo, svým očím nebudeš věřit víc než mě. Co řekne francouzská manželka? Jean, dobře, že jdeš. Začínala to být pekelná nuda. Židovská žena řekne, Samueli, jestli ty si to v těch dveřích, okamžitě mi vysvětli, kdo je ten cizí muž tady. A myslím, že nejlepší reakci má slovenská žena. Já řekne, Palo, pozri, jako ty Čehoni s náma opět vyjebávají. Tam to můžete vidět. A proč se tomu asi smějeme, že jo? Protože se nás to týká. Tak přeju každému, aby teda, pokud mu tohle k něčemu aspoň bylo, tak aby toho svého puera, tu svoji puelu prostě s láskou začal propouštět a dal přednost utrpení, trudu, potu, bolesti a krvi. Mějte se dobře. Děkuji.